Nedávno jsme vás informovali o modernizaci chodníku a přístupové cesty k autobusové zastávce v Rohově. Tento počin byl zrealizován v rámci projektu Zřízení a modernizace dopravního značení a chodníků v Rohově. Jedná se o projekt, který je financovaný z rozpočtu Moravskoslezského kraje. Celkové náklady jsou vykalkulovány na částku 1 400 000 korun. Dalším bodem projektu bylo vytvoření nového přechodu pro chodce, který se dočkal také osvětlení. Další fáze, která v podstatě bude realizována až na jaře příštího roku. Předmětem té fáze je v podstatě souvislá oprava vozovky silnice druhé třídy, a to především v návaznosti na předešlé etapy modernizace chodníků, které probíhaly v minulých letech. Z Rohova Simona Janíková.